30 minut. Chábra přestal být dn. Jdem na to, jdem na chábra. Chábros, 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 chábros si rozsvítil. Chábros, ty vole, v novým, s dobrou náladou. Chábros, pojď. Jsem Marek. Ahoj, ahoj Marku. Tak počkej. Počkej, neříkal jsi, že jsi přestal být tamto? Ty vole, ne. No si než, jako, víš jak, než odejdou ti lidi, jo, prostě. Je mě už odcházej, ne, hobby, hobby, chábros, vydrž, mě lidi přicházejí na stream, uvidíme co na YouTube, prosím tě, drž to, drž to. Ti randomáci, kteří prostě jsou zvyklí. Jo, bezmocci randomáci, úplně vypatlaní všichni. Jo, a já mám po zeleným dolaru. Dík, chábr, dík. Scrollovat, udrží pozornost, jen tak 2 sekundy. Cože? Počkej, kdo to je? Na koho to koukáme, proč? A já jsem rád, že nesleduji full screenu a prostě... Nesleduji tě ve full screenu. Máš své dýchání a říkáš... Nesleduji tě ve full screenu, mám tady 38 palcový monitor před sebou, kdybych tě sledoval ve full screenu, tak mi to urve hlavu normálně, to už bych nedal vůbec. Ty vole, já žiju prostě, jo, nejsem jak tam ti lidi v tom, jak třeba v autobuse, jo, kteří prostě... Hej, v autobuse jezděj, prostě hej, masnou tyčí, kdo jezdí masnou tyčí, jako sorry, sorry, chábr a já nejezdíme masnou tyčí, nejezdíme sockou, rozumíš, my prostě jsme zdegenerovaný, zmutovaný, společnosti zničený a brečíme si v limuzínách. Pojď, kámo. Jak říkám, kapuce, sluchátka, jo, prostě jedu si tam ty scrolluju, vole. A jedu si svý bomby. Kecky a trysky, vole. Jo, dobře, dobře, dobře. To připomnělo chaosáky, soráč, já jsem takový nahypenej teďkom takhle z večera. Chábra si ne, ale jsem rád, že mi dává pauzy na promluvení. Je lepší se zlepšovat, jo. No jasně. Hele, hele, chábr někde slyšel o tom, co je řečnická pauza. A ne dramatická. Pauza! Je, pojď, brec. Já ho mám rád, já ho mám rád. Chodit za nějakou holkou, dolízat za ní. Jo, jasně. Být zofalec. Jo, jo, tak jsem zrovna manželku poprosil, jestli by mě nepřidala mandragoru do čaje. Jsem zoufalec. Ano, je to tak, prostě já čaj bez mandragory nepiju. Dobrý večer vám všem, ahoj. Jdeš ke kamarádovi, jo. A hrajete PlayStationa. Že hej, jdeš ke kamarádovi, jen tak prostě, jo. Prostě, jako že prostě. Má nějaké holky, jo. Hej, já jsem dneska normálně byl strašně drsnej a jen tak jsem šel ven. Dobře, nešel jsem jen tak ven, mělo to svůj účel, protože jsem měl zásilkovnu tady vedle na vyzvednutí balíček, ale hej, šel jsem ven, prostě jen tak, tyjo. Jako ani jsem si nevzal oblek. Jdeš tam, víš, ze srandy a... Ne, to nebylo ze srandy. Tam je. Cože? Já tam nebudu vracet. Jdeš se na ní, jo, prostě klasika, holka se nezmění, že? To zůstává stejná. Jo, zapomněl si říct, že... A uvědomuji si, jak... Daleko se posunul za tu dobu. No, rozhodně dál než ty. Pojď, chábr, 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 hej, já tě mám rád, brácho, já jsem rád, že jsi neskončil, pojď, kámo, pojď, pojď. Jak seš rád, že nejsi s tím člověkem. Co, hej, jo, už. Měl chuť se dokonce zhulit. Ne, žádný druh. Ale když prostě jsi viděl, jo, tam tu osobu, tak prostě tě přišla chuť. Tě přišla chuť se aj zhulit, vole, prostě já na to bodám, já jdu pryč. Já jsem ti říkal v některých videích, jo, pokud mě neznáš, že měl jsem třeba 2 holky, jo? Jasně, tak určitě. První holku jsem získal, když jsem... Když jsem vyměnil za 2 velbloudy, řekni to, prosím! Se nezlepšoval vůbec, jo, vůbec. Potom se začal posilovat, jo, abych nechytil depresi samozřejmě, jo, prostě. A kde je vidět tady to posilování jak checkout, tyjo? Dobře, okej. Prostě je to něco jako... A já tak depresi vyležíš, že si ji chytneš, to jak rýma, ne? Já ti tady můžu říkat klidně 100krát, jo, aby se začal posilovat, ale to nezačneš dělat, protože nemáš tu motivaci a já ti v tom videu tu motivaci nemůžu nebo nedokážu předat, jo. A tak to bys právě měl umět, to by mělo být právě to gro tvýho videa a to by mělo být to, proč to točí. Hej, chábr, prostě předávám velký om. Om.
Vidíš? A teď jsou všichni moji diváci motivovaní. Chábr, tyjo. Chábr prostě. Brácho. Nejsem takový profík, jo, prostě. To přijde, to přijde. Musí se ti prostě v životě stát. Taková ta věc, kde se cítíš totálně na... Musí se zvednout a prostě začít něco dělat. German Dragoru, to pomáhá. Takže prostě posiluješ třeba 3 měsíce a už se na tebe jde poznat, jo. Boom, holky na tebe čumí, jo, ty ves všech stran, protože chodíš rovně, sedíš rovně, jo, prostě teďka trošku jako chápeš, já mám trošku židlu, víš co, nastavovat si můžu... Já mám trošku židlu, vol bro, hej, počkej, já si taky... vím! Dobrý, okej, cajk. A tak nedošáhnu na klávesnici. Tady, vole, můžu tady klidně se houpat, ale prostě jinak, čas v autobuse, jo, sedíš rovně, ve škole sedíš rovně... V kostele, sedíš rovně. Jo, kde? Já si říkáš, že je učil tohle videa, jo? No, jo, ano, to si říkám. Prostě říkat nějakou blbou věc, abych prostě vyprovokoval některé lidi, jo, ale navazuju k tématu, jo, které vede, že hej, vrátil jsem se, jo, ty vole, to je strašně, jsme rádi, Marek jo. Přišel, ty... Pardon, špatný zvukový efekt. Jo! Chápr se vrátil, to první nebyl fakt záměr, jo, to nebyl záměr. Ty vole, čekal jsem na to, ty vole, yes, Marku, jo, prostě, přesně tak, ne, mě je úplně jedno, já vím, že mě nikdo nevítá, protože... Ale my tě vítáme, protože, my tě máme rádi, Maro, kámo, ale Maro, ty se vůbec nemáš rád, my tě máme rádi, že jo, čet, napiš do četu, že máme rádi Chábra, že jsme strašně happy, že nám dal další video, čet jedničky do četu, máme rádi Chábra, máme rádi Chábra. Tak nic. Ale jako mají tě rádi, Maro, věř mi. Četno tak, to nemůžete. No dobrý, aspoň jeden člověk. No tak, víc než jednu jedničku. No tak. Jako končil, měl chuť skončit, tak prostě to byl asi důvod, který ti neřekne žádný youtuber, žádný influencer, jo, protože já influencer nejsem, já se nepovažuji za youtubera, jo, prostě, já jsem prostě random prostě video na internetu, které prostě klikneš, že ty vole, co to je, jo, jako. Že... Co to je za lupáka? Toto, ne hlupáka, lupáka, pozor. Prostě jdu ulici, jo, a prostě mám pocit, že tamten si o mě myslí, jo. A tomu se říká paranoia. Jestli máš pocit, že si o tebe někdo něco myslí na ty ulici a takhle si jako, to je paranoia, s tím běž za doktorem. Já nevím prostě, co si o mě kdo myslí, nebo co o mě vůbec kdo ví, takže prostě nebyla taková ta anonymita, jo. A já jsem zjistil, že vlastně, není cesty zpět, jo, jako, nebo cesty zpět je, jo, ale... Ahoj všem! Když jsem prostě viděl lidi, kteří jsou plešatí, jo, kteří... Cože? Na to slyším, pojď! Prostě vypadá, jak kdyby byli na pervitinu několik let a potom prostě začnou streamovat a reagovat na lidi. To jsem já! Chábra, díky, brácho! Spousta lidí o mě říká, že vypadám, že jsem na... To jsem já se v tom vidím, konečně, to není iSet, jo! To toho mají 2 náušnice na každém uchu a udělají unboxingy na své nové VAPO, že ty vole, VAPO, dívej! Ty vole, tato ta chemikál je z Číny za 2 centy, vole, nebo za 3 koruny, vole, a já jako za kilo. Chutná velice dobře, ty vole, chutná to jako mata, ananas, kiwi, vole, zároveň, jo, prostě. Jo, přesně. Brda, vole, chutná to jak mravenec, vole. Jo, lesní. Hej, mám tady mravence, mám tady vicious aunt, velmi zlého mravence, pojď, bracho. Mravenec, víš co? Jo, mravenec. Já, povídá mravenec, si taky rád, hlasitě reptám. Ty jo, já mám normálně radost, chabro, mě ví, ty jo, pom. Dobře, okej, uklidníme to. Tak to je ta motivace, která mě dostala zpátky dělat tuhle s***, která mě nikdy nebavila. Yes, chabro, budem spolu posilovat, vole. A já jsem si to nikdy nepřiznal, jo. Já jsem si vždycky říkal, mě to baví, jo. Nebavilo mě prostě, já jsem jako ostatní, baví mě prostě se dívat na čísla, jo. Bavilo se mě dívat na lajky, jo. Já jsem ti ukazoval, jo, že hej, jsem 20 minut na mobilu, jo, třeba zdeně.
těch 20 minut na mobilu byl by YouTube, kde jsem se prostě díval na komentáře, díval jsem se tam na kolikom lajku, zhlednutí, teďka. Ale je docela dobrá sranda, já teda musím říct jednu věc, Chábr nesklamal, Chábr je úplně typický klauník, už jsem od hodně lidí slyšel, že vypadám jak feťák. To, že se držím v BMIčku, to, že cvičím, neznamená, že jsem feťák. To, že mám od narození genetickou deformaci zorniček, že mi nereagují na tmu a na světlo víceméně a mají pořád velmi úzký, neznamená, že jsem feťák. Ale Chábr, problém je jeden. Já vím, že se na to podíváš, bráško. Já vím, že se na to podíváš, Chábros. Já vím, že se na to podíváš. Arnošte. Mně nereagují zorničky a tobě nereaguje mozek. To je absolutně OK, to je normálně vyrovnaná situace. My jsme totálně v klidu. Hej, my budem kámoši. Kámo, já ti říkám. My budem kámoši, my budem nejky. Malíček na to, bráško, malíček na to. Jsem to vymazal, jo, prostě přitom jsem byl, chápu, že jsem třeba několik hodin na počítači doslova, protože jsem dělal tohle. Tak teďka se díváš, jo, prostě jsem stříhal, psal scénář, jo, je to prostě práce. Hey, jestli jsi psal scénář, tak ses ho měl i naučit. Práce, jo, je to prostě práce, Chábr! To jako dřevo, ale je to prostě věc, která mě absolutně nebavila, jo, protože je to prostě nuda, jo, sedět, vole, 6 hodin denně na židli a prostě psát svoje myšlenky a potom to prostě sdělovat lidem a potom prostě vidět, jak ti lidi prostě mají totálně v p***i, jo. A jak prostě potom říkají, že hej Marku, my tě máme přece rádi, jsem rád za pokec, jo. Přitom prostě tam, vole, hůlí, hrajou hry, chlastají, vole. Já nechlastám, já jsem abstinent. Já jedinou, kterou, jediný dvě, kterým se věnuju, je nikotin a kofein. Pěkně prosím. Ano, ale jo. Nemají holku nic. Já mám manželku a je to holka. Tak už zase nemluví o mě, ach, jo. Já jsem byl tak rád středem Chábrovy pozornosti. Ale proč jsem to dělal, že? Jako, když je to nebaví, no. Marku, proč jsi ho to nutil, jo? Že přece mý kamarád přece řekl, jo, kamarád Franta mi řekl, abych prostě dělal to, co mě baví, jo, a že začne posilovat, až se mu bude chtít, a že začne si dávat stranu nesprchy, až se mu bude chtít, a že čte knížky jenom, když se mu chce, a že učí jenom, když prostě ho to baví, jo. Učí? Ty máš kamaráda učitele? Nebo se učí? já to chápu. Tohle by bylo dobrý hodit do nějakého beatu. Tohle by bylo dobrý fakt hodit do nějakého beatu. Mimochodem, tohle si musím print screennout. To není disciplína, jo? Že prostě chodíš do posilovny a baví tě to, jo? To není absolutní disciplína. Disciplína znamená... Je, když chodíš do posilovny a nebaví tě to! Jo! A dělat něco pravidelně a nebaví tě to. Prostě je to na... Prostě je to... To je spíš blbost, ne? Dělat pravidelně něco, co tě nebaví. Doslova je absolutně super, když chodíš pravidelně do posky, když pravidelně cvičíš a baví tě to. Chábros, pak rostou svaly. Ty si to užíváš. Chábros, ty si v životě možná tak zvedl svůj zadek ze židle. Ty necvičíš, neposiluješ, na tobě to. To by na tobě někdy bylo vidět. Co to tady říkáš? Běhání, ej ty vole... Já už sice neběhám, jo, protože zdraví, jo. Ve zkratce ti to řeknu, zdravotně nemůžu. Ale když jsem opravdu běhal každý den, tak to, ty vole, to bylo na prostě mě to absolutně nebavilo, já jsem neviděl žádný výsledek, nic, jo, prostě, a o to šlo, protože to bylo taková ta laboratoř v mojí hlavě, byl jsem potom silnější ve svém sebevědomí. A teď? Protože když já opravdu vidím lidi, kteří se chovají jako, jakože třeba, které potkávám, jo, pokud se na tohle video díváš, tak nemyslím tebe, jo, protože ty se nechováš jako holka. Aha. A pokud se chováš jako holka, tak jsem rád, že to poznáš. Už ti někdy rozbil ciferník chlap v ženských šatech. Víš, ne? Ale lidi, kteří opravdu neví vůbec, jako, co jsem záč, jo, a to jsem rád, že neví, co jsem záč. A já vůbec jsem tehdy, jak jsem nenatáčel, jo, tak jsem prostě neměl ani takový ten pocit, jo, že nemám nějak mu pomoct, jo, protože ty vole, borec má testosteron, vole, on ani neví, co to vlastně testosteron je. Cože? Takže takhle, borec si prostě honí každý den, dvakrát denně, jo. A ještě do toho zvládá, to je řízek. Tak asi zase mluví o mně. Vapuje tím stylem, že mám rakostroj, vole, jo, takový rakostroj, vole, pe, tahá si to, víš, jak brečí, že má likvid. Já mám likvid, vole, no.
Běž za Godwinem, Godwin má vždycky likvid. No a co? Koho to zajímá, že nemáš likvid? Koho zajímá, že prostě máš málo testosteronu nebo prostě nějaké jo? Ty prostě slyšíš můj hlas a myslíš si, že ty vole, Marek, ty vole, on má tak 3000 nanogramů na deciliter, jo, testosteronu. No určitě! Sebe samozřejmě, protože jasný. Já maximum, taky... kterého můžeš dosáhnout, je třeba 1200 max, úplně, že přeháním, jo. Ale dneska to je třeba 500, jo, nebo 300, jo. To je trošku 100. Třikrát méně, čtyřikrát méně, to je trošku divné, že? A ty máš kolik testosteronu? To by teče i ušima, viď? 6000 jednotek. Že vidíš nějakého člověka, jo, a řekne se, ty vole, on je tak třikrát větší chlap než já, jo, prostě... To se ti nemůže stát. Ale když jsi často na internetu a prostě máš takové ty myšlenky stejně jako já, jo, prostě jsem často na internetu, jo, bluví to, že jsem prostě blbý youtuber, prostě, jo. Če před chvilkou jsi říkal, že nejsi, nedělej mi v tom bordel, chábr, no tak. Tak jsem měl, jo, myšlenky. No, co fakt prostě, mě jo, slyšel. Na internetu vidíš. Olky, které jsou totálně hlupé, totálně degenerované, totálně vole úplně nula IQ prostě, jo, takhle ti to řeknu. Tak to jestli takovou holku potkáš, tak si ji vem, budete k sobě hodně dobře ladit. To samé, jo, vidíš tam youtubery, kteří prostě, žádnej testosteron, neřeknu ti tam nic, jak jsem říkal, vole, vypadá jak nepervitinu týpek, vole. Jo. Ano, ano, to jsem celý já, žádnej testosteron. Akorát mám pracku tak třikrát větší než chábr. A hrudník taky tak nějak by to mohlo být. Ale jo, zero testosteron. A podle čeho se to poměřuje, pěkně prosím? Dvě naušnice na každém uchu, vole, skřivený frňák, nebo já nevím prostě, jak to už... Skřivený frňák je z toho, že mám trošku divočejší minulost, víš? To taky neznáš, co? Můžu nazvat, prostě a reaguje na mě, že haha, teď víš co, dívejte se na ně, hoši. To jsem nikdy neřekl, chábros, to jsem nikdy neřekl, to si vyvešlíš, ale na zdraví tobě. Dívejte se na něho, jo? Je mi to jedno, jo? Je mi to jedno. A to je vidět, dívá, to je vidět, jak ti to jedno. Sledovanost, jo? Dávaj mi sledovanost, já menší čísla a přece takhle to funguje, jo? Dávaj mi čísla a pokud se... Ale já ti rád dám čísla, ti rád dám cloud. Jako prostě, já s tím nemám problém. Někdo myslí, že si budu k němu chovat přátelsky, protože má větší čísla, tak je na obrovské omylu, je na obrovské omylu, jo, prostě mi jedno, kdo má kolik peněz, mi jedno, kdo má kolik čísel, mi jedno, kolik má do kilo, vole, svalů, holek, jo, prostě, pokud ten člověk prostě promuje a nadává na normální věci, jako tím stylem, že dělej si do nás prchu, jo, a typek prostě ignoruje tu věc, jo? Ignoruje, protože samozřejmě on je starý a řekne si, no, je pozdě, mě 18 let, vole, je pozdě, prostě tam bez tak někdo ve 13 letech už se otužoval, jo, poslouchej mě. Já se otužuju pravidelně. Jo, co? Nikdy není pozdě, jo, začít. Nikdy není pozdě se začít otužovat, nikdy není pozdě začít z knížky, začít posilovat. I když si myslíš, že ty vole, jsem tenky, jo, ty vole, chápeš, jsem prostě slabučky. Já no ti říkám, no. když se podíváš na mě, já také nebudu zatínat svaly, protože nechci, jo. Protože žádný nemám. Chábre, no tak, s těma pastelkama, co tam chceš nahonit? Protože mě bolí, samozřejmě, jo. To je mé vymluva, mě bolí svaly. Mě prostě, taky bolí jo. Svaly, já jsem to tlukou docvičil. Podívej. Podívej se na tuhle ručku, jo? Pokud ti moje ruka přijde velká. Ne, přijde mi malá, chábros. Přijde mi malá. A ti řeknu, ty jsi totálně tenký jak hovado, jo? Ty jsi úplně skinny, vole, prostě. Jak je možné, že já jsem větší než ty, když nežeru protein, nežeru ani kreatin, nežeru, no, ani steroidy neberu, jo? Ani steroidy, protože... On si fakt myslí, že je korba. Počkej, on si fakt myslí, že je korba. Kámo, počkej, on jako doopravdy si myslí, že je korba. Tam, ne, nevykládej mi, že si to fakt myslí, tyjo. Já takové věci nepotřebuju, jo. Chábr, prostě když si sedneš rovně, dívej.
Takhle to vypadá, když sedíš rovně. Já neposiluju na objem, bráško, ale ty seš vedle mě jak nitěnka. Chábros, no tak. No tak. Chábr. My tě máme rádi. Já posiluju na sílu, jo? Jako jo, dívej, vidíš tady trošku v záběru benchovou lavičku, jo? Trošku se změnil monitor, jo? Mám tady prostě benchovou lavičku, ale... No se to mě nevidět, ale prostě je to praka kvar, jo? Prostě já neposiluju bench, protože... Je to Ty neposiluješ nic, kámo, to je právě ta hlína. Anda, mě to bavilo... A proto já radši dělám kliky, které jsou totálně nuda, úplně odporné, prostě na tlak na hlavu, protože za prvé je to efektivní, za druhé to je nejlepší věc, jo, takhle. Tak asi nejlepší věc v rámci jako cvičení, které je fakt nuda, jsou plenky. Kliky, dobře, no ok, ale já 100% se vsadím, že kdybychom si tady teďkom oba dva lehli na zem, tak těch kliků nedáš... Nechci tě podceňovat, ale víc jak 15. Víc jak 15 jich naraz nedáš. To je ta disciplína, jo? Dělám věc, která mě nebaví. Mhm. Myslíš si, že mi baví se otužovat, jo? Myslíš, že voda, hey, studená voda, to je strašně příjemné. Hej, proč mě tohle to všechno baví? Vlít si do sprchy a pustit na sebe studenou vodu. Já to vždycky u toho nadávám příšerně, ale... Jako cvičení mě baví, posilování mě baví, otužování mě baví, přemýšlení mě baví, což na rozdíl od chábra mám trošičku výhodu. Tak jak tady vidím v chatu, jo, těch kliků je mnohem víc druhů, to není nuda. Plank musíš udržet, jenom držet, jo? Nenávidím stranu, nenávidím čtení knížek, to úplně... Tak to jo, tohle podepisu, tady souhlasím. Nenávidím čtení knížek, ano. Tady se shodneme dneska. Fuj prostě, jo? Ale když se podívám na tady tu knihovnu, jo? Co tam hozenu, tak si řeknu, že ty vole, jsem tady... To je nějaká imaginární knihovna, o které si představuješ, že tam je, protože tam žádná knihovna není. Knížek přečetl, já jsem rád, že nejsem prázdný v hlavě, jako... Pardon, tohle bylo nesolidní. Ano, jasně. Ty nejsi prázdný. Ale když se rádo ťukneš do hlavy, tak to vydá hlas a zvuk, teda spíš jako kostelní zvon. Jo, jasně. Random typek, který prostě tam scrolluje a myslí si, že já jsem přece také chytrý, já taky dám prázdnou hlavu, jo, ale prostě internet je internet. A prostě ti to ničí pohled na reálný svět, jo? Pokud opravdu sleduješ hodně internet a myslíš si, že holky jsou opravdu... To si myslíš ty, to jsi před chvilkou říkal. Takže jsou hloupí. Počkej, říkal si, že jsou hloupí. Ach jo. Ty, které dělají to samé, co ty. Ti myslím, scrollování, jo? Scrollování a sledování hodně internetu. Pokud holka sleduje hodně internet, je... Pokud sleduješ hodně internet ty, seš taky... Takže když hledám informace na internetu a neustále něco studuju, tak jsem... To je legit. To je... Je to strašně jednoduché. Hej, prostě tady tenhle ten mladý kluk má nejspíš pocit, že celý internet je jenom TikTok a Instagram, nebo já nevím, tyjo, já nevím. Stejně jako byt nejlepší, jo? Všichni ví, jak byt přece nejlepší. Všichni ví přece, jak najít svůj účel v životě. Já nevím, jak být nejlepší. Prostě kdybych to věděl, tak tou cestou už dávno jdu. Hey, wow. Já nevím, prostě co chce dělat v životě, jo. Smířuji se s tím už od mala, že budou pracovat dvanáctky, jo, prostě šichty, prostě... Chábr, ale tobě s těma views a s tím počtem odběratelů nic jiného nezbyde. Pokud mě teda dají práci, pokud najdu tak jednoduchou práci, abys to neskonil, ale OK. Práci budou mít jenom v neděli nebo sobotu volno, budou mít, vole, 40 tisíc nebo krásných 50 čistých. O tom si budeš moct nechat zdát, kámo. Dobře, jo. Dobře. A? Pokud si myslíš, že vlastně není jakoby někde napsané, jo, že prostě hej, jak vydělat peníze, jo. Pokud si opravdu myslíš, jo, pokud si opravdu tak zblbnutý, jo,
A jo, to tričko má boží. Pokud se dojíš opravdu sračky a posluchaš lidi, kteří milují sračky, kteří taky studují sračky, jo. Chabr, ale to teďka přesně děláme. Ups. Víš jak prostě, jo, ti mrtví NPC, jo. Jak zbohatnout, to není způsob, že hej, tady je odkaz, hoší, klikejte a takhle vyděláte peníze, jo, přece Robuxy, hoší, klikej Robuxy, vole, hoší, vole, kde žiješ přece, vole, v jaké hře, otevři oči, jo, prostě tam vidím stromy přece, choď aspoň ven, včera jsem byl ven. Chozením po venku vyděláš neskutečný majlant. Venku aspoň tyhle 2 hodiny prostě, jo, no vlastně 2 hodiny, to já si nedělám prdel, jo. Prostě šmíglust, jo, kupačky, prostě holky, jo. Jo, celý... to jsou Velikonoce, tomu rozumím, to znám, taky jsme měli, včera. Den prostě, jo, pak jsem šel ještě ven, pak jsem šel ještě sám na procházku ze psem na 1.5 hodiny, wow. Protože nebudu prostě říkat, že nevím, co dělat, no nevím prostě, tak si zapnu YouTube, protože nevím, co dělat, no. Ty víš, co dělat. Ano. Ty víš moc dobře, jenže to bez... Já vím, co bych měl udělat, vypnout tuhletu kravinu. A jít tady dělat nějaký rozumný věci, ale mě to baví. Se nechce, jo? Tebe se nechce, ty si radši zvedneš tu benchovou tyč a budeš říkat, ty vole, to tak, to mě vůbec nebaví, vole, jo, to mě vůbec nebaví. Že ty si říkal v tom, když děláš něco, co tě nebaví, tak to je morálka. Teď je to zase špatně? Chábra! Tak ale! Tohle už není normální, ten borec nemá žádnou konzistenci, to je normálně mozkový želé. Ale dobrý, už je milý, jdeme zpátky v normálu. Tak ahoj. Přitom si měl jít nohy, jo? Cože? Dělej věci, které tě absolutně nebaví, jo? Ale dobré věci, jo? Chození ven. Ty chození ven mě baví. Nikdy nechtěl ven, nikdy. Hele. Chození ven mě baví, takže nemám chodit ven. OK. Baví mě cvičit, takže nemám cvičit. Baví mě studená sprcha, takže se nemám radši sprchovat vůbec, nebo co to je? Nikdy prostě jsem si neřekl, že jdu sám ven, nikdy. Ale když jsem přišel domů, byl jsem rád, že jsem tam venku byl a byl jsem nasraný, že jsem tam nezůstal déle, jo. Aspoň o půl hodiny nebo hoďku, protože bych měl lepší myšlenky, lépe by se mi myšlelo, lepší nápady bych měl. Hele, chábr, takhle. Možný to je, ale tady bude fungovat asi pravidlo, kde nic není, ani smrt nebere. A jelikož, ty si myslíš, ale na co mi jsou nápady, kámo? Jak jsem ti říkal, jo? Otevři oči, choď ven. A potom čtí tam třeba tu knížku venku, jo? Normálně lehni si třeba na pole, nebo... Může to být 4 lístek, pěkně prosím? On mě taky přijde občas aj dost náročnej. S hlubokýma myšlenkama. Doporučím ti, jo. Lehni se třeba zde, kde vole, prostě vyčiluj se, jo? A kup si knížku o penězích. Aspoň nějakým způsobem kolem tebe peníze projdou. A pokud si myslíš, že... Rich Dad Poor Dad, jo, bohatý táta, chudý táta, fialová knížka, Ježiši Krista. Číňan na tom, vole, že díky tomu zbohatneš, já ti říkám, jako jo, zbohatneš, jo, ale prostě... Bohatý táta, chudý táta je... Podívej se, co dělám já, jo, třeba. No, to se dívám celou dobu. Říkám ti, nedělám to pro peníze, jo, nedělám... To je mně jasný, když vidím ty views a... Dobře, OK. Takže já z toho nemám ani korunu. To vím. A pravděpodobně, když tohle video vydám, tak to bude mít takovou hodinovou sledovanost, že budu moct potom dát tlačítko, jo, že hej, dej mi donate, jo, anebo dej mi členství, jo. Každopádně neříkám, že to nemůžeš dát, jo. A jaký dám odběr, aspoň. Ale říkám, že ty peníze, místo toho, aby si mi dal, tak si můžeš koupit knížku, třeba z The Millionaire Fastlane, jo, je to sice v angličtině, sorry, ale bez angličtiny se nikam nepohneš, to ti říkal přece od základky každý. A pokud si takovým lidem nevěřil, nevěř ani mě. Um was über Deutsch? Nichts, only English. OK. Parlez-vous français? Taky ne? Jenom English, OK. Tak jo.
Nevěř ani mně, že ti říkám, že když budeš posilovat, tak ti budou růst svaly. No tobě nevěřím, protože jako nevidím, že bys posiloval, že by ti rostly svaly. Nevěř ani tomu, že když budeš spát dlouho, tak ti to zvyšuje testosteron. Nevěř ani tomu, že cholesterol se přeměňuje na testosteron. Nevěř tak... Nový převratný objev od chábra, cholesterol se přeměňuje na testosteron, žerte cholesterol, budete mít hůčáka takovýho, že to bude jediný zvuk, který bude vidět, když vám bude hučet v kládě. Nice! Takovým věcem, jo, prostě, proč, přece, angličtina tě je přece Nine! Ale, to jsem ti řekl vlastně účel, že? Přece... A ne... učil světí prostředky. Víš, co dělat v tom životě. Já jsem taky nevěděl, prostě když jsem měl tu měsíční pauzu, dá se říct, nebo jak dlouho, tak já jsem prostě si říkal, co bez toho YouTube vlastně dělat, jo. Prostě to byla věc, na které sedím doslova celý den, přemýšlím na ní celý den, jo. Ale prostě mě to ničilo kvůli toho, že jsem nechodil ven. Já jsem neměl čas chodit ven. Já jsem potom neměl čas ani chodit prostě na trénink. Já jsem prostě... Omezoval strašně moc věcí, protože jsem si uvědomil, že toho času je strašně málo. Chábr, říká se tomu time management, to se časem naučíš stihnout všechno za pouhých 24 hodin. Pokud si myslíš, že času je hodně, je to dobře. Je dost času na všechno. Protože time management, time management. Myslím, jo? Chábr! Ale když prostě... omezíš jako sociální sítě, internet, jo, tak prostě... Prostě... Konec. Prostě... Máš času jak hovado. Prostě jasně. Protože to je věc, která ti žere doopravdy čas. Doopravdy, já ti teďka kradu čas, jo, a pokud si myslíš, že ti nekradu čas a že ti dávám informace, já ti říkám, že tyhle věci, které ti říkám, jsou z knížek. Já opravdu dělám to, co ti říkám, jo. Já čtu knížky, já mám sešit, jo, píšu své myšlenky a říkám ti to. To bude hodně prázdný sešit, jestli si tam zapisuješ své myšlenky. Slyším šum. Nic víc. Nesleduju žádné vole youtubery, nesleduju žádné vole streamery, nesleduju žádnou televizi. Takže... To mi nesedí. Jseš furt na YouTube, ale nesleduješ žádný youtubery. No, jo, jasně. Hej, prostě proč si někdo v rámci 20 minut, 18 minut, pardon, dokáže tak moc protiřečit? Chábr, kdyby si zapisoval své myšlenky, možná by si v tom fakt měl potom aspoň trošičku pořádek. Dobrá otázka, odkud víš o mně? Projít se ze psem. Protože tam se dozvím více, než na blbém internetu, než na blbém... Lesy mu to našeptali, ten Godwin, to je... Na blbém TikToku, než na blbém Instagramu, jo, protože nemyslím na blbé holky, jo, které prostě na tom Instagramu, že hej, dívejte se, jak byste te, hoši, jak byste hodnotili moje nové tracko, jo, a ty... Víš, jak vystřih, vole, nebo... Dal bys jist, tyjo. Jak by byl rád, kdyby přišla za ním a ukazovala mu tričko. Mám nové kšandy, víš, a takhle se mi fotí, vole, víš. Jo, přece slova jsou strašně jednoduché říct, že můžu ti teda říkat, co chceš, že dělej toto. Hele, jako slova jsou jednoduché říct, ano, to je pravda, ale se skládá tady do rozumné věty tak, aby to dávalo smysl a nebyla to kopa salátu, naházenýho na hnůj, to už je jiný kafe. A to ti bohužel tak úplně moc nejde, chábr. To, ale přece jak to udělat, že? Jak prostě třeba se najít správnou knížku, jo? Ale prostě když ty... Třeba bohatý táta, chudý táta. Ty nejsi na knížky, jo? Přece tebe to nezajímá. Myslíš si, že až si jim bude chtít, jo? Prostě tak jestli... Hej, to je pro takovej random generátor slov normálně, že si říkáš, kde to z něho leze. Kud má to z něho leze, to není možný. Franta myšlenky. Chábr myšlenky. Chceš holku, jo? Chceš holku? To je super. Choď rovně, posiluj. Hlavně choď rovně. Mluv z rytmu. po deseti pivek, ty. Chábr, máš pravdu.
má komunikuj s holkama, protože pokud si myslíš, že sebezdokonalování, jo, jakože číst knížky, posilovat, jo, otužovat se, jo, prostě... Prostě. Zní to dobře, jo, protože ti říká, aby se třeba nebavil s falešnýma kamarádama, jo, a ty si prostě myslíš, že... Že jo? Dramatická! Přestanu, protože já jsem přece introvert a budu úplně izolovaný totálně. Budu si ve svém pokojíčku sedět, budu si číst knížky, budu si chodit ven se sluchátkama samozřejmě, že? Protože prostě bez sluchátek to je nuda, vole. A... Hej, on je chudák, tak zmatenej, tyjo, mě by strašně zajímalo, co se mu v té Makovici honí. Pokud to fakt není jenom ten šum, tyjo. Ale... Já nevím, jako mě když bylo 16, 17, 18, já jsem nebyl takhle zroztěkaný, takže já to nemůžu jako říct, posoudit nějak fundovaně, ale já mám pocit, že chábrovi něco chybí. Fakt mu něco chybí, tyjo. Já budu ani mluvit samozřejmě s holkama, že? Protože se bojíš, že? Okay. Pokud chceš holku, začni komunikovat s holkama, pokud chceš kamaráde, začni komunikovat s lidma, pokud chceš být jako opravdu jako s kamarádama, myslíš, že čas na akce, jo, je zbytečné chodit, když tam jsou degenerovaní lidi, dobře, jsou, ale musíš se prostě vypracovat tak, že prostě, já ti řeknu můj případ, jo. No, tak jo, dobře. Já jsem právě jako přemýšlel nad tím chozením na akce, to je asi to nejblbější, protože tam jde, na akcích jde dost jako ochlastání, ne? Jo, dobře, no, tak jo, jasně. Pojď, tvůj příběh. Půjdu na akci, ale nebudu chlastat. Nevěřím. Nebudu tam mít žádnou drogu. Já vlastně, ty máš, jo, ty nepiješ, protože ty jsi říkal, že máš ty játra v kyblu, dobře, věřím. Drogu, ani kafe, vole, žádná droga prostě, jo. Ani cukr si nedám. Tak co si tam dáš? Vodu? OK. Proč ne? Já piju všude vodu, jako jo, perlivou vodu si dávám absolutně všude, ano. Protože tam jdu jenom si popovídat za lidma, jo? Na akci. Prostě... Přes tu hlasitou muziku. Tak co, jak se dneska máš, cože? Jak se dneska máš, cože? Na to. Já jdu dom. Prostě domů, jo? Protože prostě přece spánek, musím si udržovat svůj denní režim. Můžeš si na to klidně jo, prostě. Opravdu jsem na to protože pokud... Nejsi, vole, Bill Gates, vole, pokud nejsi prostě nějaký miliardář, jo, prostě Bill Gates jsem plácel random, ani nevím, co ten člověk vůbec vlastní, jo. No, ale... jestli nevíš tohle, tak to jsi na tom fakt dost blbě, fakt dost blbě. Myslím obrovskou firmu, kde prostě musíš opravdu pracovat. Já myslím, že v tu chvilku, když už máš fakt obrovskou firmu, tak už moc pracovat nemusíš, víš? Protože seš úplně na tom vrcholu a pracuji za tebe ostatní, ale dobrý, máš v tom pořádek, kluku, to je hustý, to je dobrý, to je myšlenka. Mě úplně, můžeš se klidně to, jo, prostě na jeden den, dva, dobře, jo. Neříkám ti, ať k tomu propadneš, jo, protože řekneš si, jednou ty mě se zaholit nevadí, jo, prostě, no, a pak to je dvakrát, pak třikrát, čtyřikrát, pětkrát, ajajaj, už je to každý den, ty vole, co teď, jsem závislý, Marku, že, Dobrá práce, Marku. Neboj se, vole. Pokud se bojíš, vole... Já mám pro strach uděláno. Tak, no! Nechoď do lesa. Nechoď ven ani prostě, jo? Na to, vole. Kup si litr Božkova, normálně to kopni do sebe a breč si, jaká se troska, protože se bojíš. Jsi třeba ve skupině, jo? Nějaké skupince venku a máš nějakou otázku. Tak nevytahuj litr Božkova. Ona myslela, bojíš se jí říct. To se nebojíš jenom ty, to se bojíš všichni. Proč bych se měl bát se na něco zeptat? A třeba v lese ve skupině. A kamže to jdeme? Já se začínám bát. Držubu, co máme říkat my, když půjdeme zpátky sami. Aha. Já už bych asi chtěl domů. Jo, takže prostě, když se někoho něco zeptáš, tak prostě se dozví ostatní lidi, jo. Ale to je takový příklad, jo, že nebojí se jenom ty. Bojí se i všichni kolem tebe. Pokud se přestaneš bát,
pokud začneš chodit do lesa, jo, prostě ven. A ti říkám, žádné clickbait, jo, prostě žádné vole, že haha, jo, dělal jsi z tebe kapr. Hej, ty to promícháváš, ty, jo, já se v tom ztrácím, normálně tohle je náročný udržet na tobě pozornost, protože ty střílíš ty témata, to jsem tam, to je masakr, jo, ty. Ty říkám upřímně, že budeš 1%, pokud budeš chodit ven, pokud nebudeš sledovat sociální sítě, celkový internet, jo. Nebo že pustíš si moje video, jo, že dobře, jednou denně, jo, prostě. Jednou denně si pustím tvý video, tak skončím brzo v bohnicích. To je takové moc sobecké, jo, ze mě, jo, ale prostě rozumíš mi, jo, že co já říkám a co říkají, vole, tam ten, vole, člověk, který hraje hry a komentuje to, jo. To je Agrálus, určitě. Určitě Agrálus, určitě, určitě. A říká tam anglické slova, jo, protože... Screw it! Dobře. To okay. Viděl na TikToku a je to trendy a jeho komunita je přece z TikToku, jo, a prostě chápeš mě, chápeš. Tak to nevím, o kom mluvit, jo. Takže moc dobře. Protože na 1% je jednoduché se dostat, opravdu jednoduché. Mhm. Nemusíš vypadat jako, vole, kulturista, který pícha steroidy 20 let. Tak. Stačí posilovat. Chámr, tak z toho si vem příklad. Začni posilovat, začni cvičit, ty vole, aspoň. A pokud si myslíš, že nebudeš posilovat, jo? Protože jsi tlustý, nebo jsi moc tenký. A vidíš, že ty lidi, kteří chodí do fitka každý den, jo? Je to baví, protože oni vidí progres. Ale to není morálka, že je to baví. I když vidí progres, přece. To je napitel, ne? Musíš odmítnout ten strach, který máš. Musíš odmítnout ty své pocity. Musíš zůstat stoicky. Musíš zapudit své démony. Stoicky to znamená, že být kamen. Prostě budeš kámen, který prostě když spadne na zem, tak se mu nic nestane. Maximálně ta podlaha se rozbije. Jo? Prostě Nokia, jo? Budeš jako Nokia. Prostě to prorazí zeď. To musíš být ty. Otvor bránu, ale boju rozbijem. Nokia, dobře, OK, máme nový song. Protože opravdu, když říkám, jo, třeba mluvím o tom strachu, tak máš tam tu holku a třeba tě odmítne, no a co, tak vole, jak jsem říkal, kup si Ritter Božkova, kopni to do sebe, To je dobrý návod, to je skvělý návod, to si... Rečet, jo, píš si svým kamarádům, že měl bytla jako random Borka. Všichni mají v piči úplně. Tebe mají úplně všichni v piči. Jo. To musíš brát na paměti, protože já říkám, že já někomu záležím, jo? Cože, ty někomu záležíš? Už ne, chábr, už ne, ty jo. Já moc dobře vím, že všichni mají úplně... Co si vezmeš z tohohle videa? Ale z tohohle videa si vezmu to, že na slovosledu záleží. Protože já mám taky, jo. Takže takhle ti to řeknu, protože já nebudu takový, že... Daj mi odběr. Tohle si musím dát jako oznámení na streamu. Daj mi odběr. Marku, ty jsi úplně změnil, vole. Ty jsi úplně jiný, ty máš úplně jiné názory, vole. Jo, přece... Prostě... To je sebezdokonalování, víš? To není, jak ti říká někdo, atomové návyky, 1%, každý den, jo, přitom... Prostě jako, co to je, jako 1%, kam to chceš dotáhnout? Hej, on, kdyby si vzal ChatGPT a řekl, napiš mi tady esej, na téma sebezdokonalování, tak to bude znít líp, než tenhle ten prout té břečky, která z něho teče, tyjo, randomácké. Prostě já každý den mám úplně jiný názor na všechno, jak když jsem natočil video, když jsem dělal scénář, poslouchej, já jsem dělal video podle scénáře a já jsem v tom videu říkal úplně něco jiného, než v tom scénáři vůbec bylo napsané, protože já jsem si říkal, tak že... to jsi zabil zbytečně čas tvořením scénáře v tom případě. Jaký chuj ten scénář vůbec napsal, jo? Pak jsem si stopl před zrcadlo a uvědomil jsem si, o co jde. OK. to je mazec, tyjo. Každý den se zbudím s jinýma myšlenkama. Prostě každý den mám jiné názory na všechno, protože jinak přemýšlím,
jiné věci se mi dělají. Každý den. Prostě, bacha na to, prostě každý den. Prostě. A pokud jsi furt stejný, po dobu aspoň, pokud jsi stejný, ty vole, jeden měsíc, pokud jsi, nebo tři měsíce, nebo prostě, jak to říct, prostě ten timeline, jo. Pokud jsi stejný dlouhou dobu, opravdu dlouhou dobu, jo, pro mě dlouhou doba, třeba z měsíc, jo, pro někoho to je 5 let, jo, třeba. Třeba ním. 1 rok, jo. Pokud jsi furt stejný 1 rok, pokud furt děláš ty stejné špatné návyky, pokud ses nezlepšil ani o 100%, prostě vůbec, jako... Ideálně o 200. OK, jasně, 100% nahoru, pojď. Pože ani 500%, jako kam chceš, koho chceš, jako co ti je? Ty chceš holku? Ty máš holku? Co? Hej, já mám takovej blbej dojem, že chábr mluví o sobě, že je to taková chábrova spověď. Že prostě... To je prostě chábrova spověď. Jako prostě. Chápeme se. To ty? Jak? Ty vole, co to je za holku? Já si dělám... Hej, ale normálně na mě působí, že je najetej na nějaké silně návykové látce, která mu dělá v té hlavě fakt velký galimatiáš. Opravdu, když prostě jsi s nějakou holkou... To si tam koulíš šušeň? Děláš si... Co si děláš, p***e? Ještě jedno, já si to musím vrátit. Opravdu, když prostě... Ne, to je něco, to není šušeň, to je něco jiného, to jsou nějaký ty zaschlý grinty. Že jsi s nějakou holkou, která má absolutně dobré návyky, jo, tak to myslím, jo. A ty jsi jako Franta. Tak věř mi, že když budeš posilovat, když budeš číst knížky, když budeš meditovat, když budeš... Nebo cukr s kratomem. se koupat ve studené vodě, když budeš chodit ven. Ta tvoje holka bude odpad. Ta holka prostě bude z jablíčka červeného, bude to zhnilé jablko, jo? Takhle ti to řeknu. A ty ho prostě takhle zahodíš. Věci, které se... Jasně, normálně. Hele, tisíce ženských, rozumíš, omdlívají po stovkách, odháníš to klackem, já to chápu, ano. Ty nechcou. Které ti budou prospívat. Ty a už si v životě dostal aspoň pusu, jako nepočítá se pusa od maminky, chábr. Jako jo, můžeš se cítit hezky, jo, ale prostě jak chceš, jo. Dělej, jak chceš. Buď budeš mít degenerovanou holku, anebo... Nebo degenerovaný děti. Přestaneš být degenerovaný ty. Na pocity, jo? No jinak nechtěl jsem... Blbost je neléčitelná, chábr. To je jedna z blbých premis, která pro tebe bohužel vyznívá velmi negativně. ...se vracet, jo? Protože... Proč jo, že? Ale hodně lidí mi psalo, že je dobře, že jsem skončil a byli rádi. My jsme byli smutní, my jsme chtěli další video a chábr nám splnil přání, takže caj. Se vrátil, abych je více... Ještě navíc mluvil o mně. Jas! Aby prostě se mysleli, že ten hněv, který mají, tak to jsou frajeři, jo, prostě... Jaký hněv? Cože? Každopádně... Tohle video bez scénáře prostě... Nedopadlo úplně nejlíp, ano, to víme. Dej mi vědět, jo, prostě. Jasně, dám ti vědět. Tím, že dáš like, třeba, jo, aby věděl, že tolik lidí procento si vidělo, že OK, bez scénáře je to OK, jo, dislike, že OK, bez scénáře je to prostě píš si scénáře, Marku, jo, i když to... Hele, Marku, prosím tě, zapoj šedou kůru mozkovou, to je všechno. Přestaň se vyjadřovat, takže budeš skákat od témata k tématu a prostě funguj. Toto je hrozný. Já vím, že jsi mladý kluk, pro boha. Já tě nesoudím jako sobě rovného člověka. Jako stejně starýho jako já, se stejnýma zkušenostma, se stejným intelektem. Já na tebe koukám jako na mírně hloupoučkýho, naivního klučíka, který by chtěl být zajímavý, ale není. Ale ty můžeš být zajímavý, jenom se to trošku utřídit, dát si to dohromady, můžeš ukázat, že
člověk, který je tříská, který má popelníky, tak přesto všechno v sobě má velkýho ducha a velký srdce. Ale ne v obráceně, proboha. Prostě bude komplikované, písi scénáře prostě, jo. Aby si věděl, co říkat přece. Takže mi jenom, pokud se ti to video líbilo, nelíbilo, pokud se můj fanoušek nejsi, dej mi dislike nebo like. Na základě toho, jak se ti tohle video líbilo. Já budu pokračovat s tvorbou. Ta statistika. V tom případě mu musíme ale dát like. Která je na tom YouTube studiu, je, abych prostě věděl, jo. Takže prostě mi pomož v téhle práci, která je totálně... A nebo běž do... Jo! Ale je to husté, jo, prostě pomáhat. Motivovat lidi přece. Nenech strach ovládat tebe, ale ovládej strach. Jo. Jo, mistr Yoda promluvil nakonec. Nenech strach ovládat tebe, ale strach ovládej ty. Okej. Má tam nějaký komentáře? Má! Je mi 20 a dlouho jsem pozoroval tvoji tvorbu, viděl jsem tu obrovskou vlnu, když si s tebe dělali všichni. Viděl jsem v podstatě online tvoji cestu, když si změnil svůj postoj k životu, což zapříčinili velký zdravotní problémy. Bez nadsázky musím objektivně přiznat, že dobře reflektuješ problémy naší generace. Roky to cítím, že moje duševní rozpoložení je negativně ovlivněno tím telefonem, který ničí duševní i fyzický zdraví. Není člověk v mém věku, v sociální bublině, který s tím nemá problémy. Každý den s tím bojuju. Abych do toho nečuměl, nebo to aspoň omezil. A jako až na ty hrubky dobrý, tyjo. Zpočátku jsem tvoje videa vnímal jako lehkou ironii, ale v drtivé většině poznatků, který předáváš, já jsem tam nezaznamenal jeden jediný poznatek. Mimo Matouše 5, který mluví úplně o něčem jiným, ale dobrý. Mi pomohli. Každý, kdo zkusil alespoň jeden den správně dýchat, cože meditovat, jít na procházku, zahodit telefon na celý den do... ten musí poznat obrovský rozdíl v kvalitě života. Nevím, jestli na to čumím menšina lidí, který to, co říkáš, berou vážně. Asi mi je to fuk, ale držím palce. Mám strach z antikrista. Já tě vítám, chyběl jsi vy. Vítej zpět. Jsme rádi, počkej, my jsme legie. Jsme rádi, že ses vrátil. A díky za super video. My, nás je mnoho. My jsme legie. Matouš 5. OK, hele, jo, jako dobrý, já se mu posmívám, ale dívej se, je mu 16 nebo 17 let, kluk se snaží, jenom by si to v hlavě fakt měl srovnat. Fakt by si to v hlavě měl srovnat. Začít mluvit trošičku s nějakým cílem, ne to tam házet 5. přes 9. a dělat v tom strašný guláš a bramboračku. Jo, to je prostě takovej, toto je průjem, slovní průjem, to je takový random generátor slov, že jsem si, nemyslel jsem si, že to vydržím celý video, protože půl hodiny je fakt hodně. Ale OK, já chábro, vydržím palce, jak se mu jenom líp a líp daří. Ale aby začal používat zároveň s tím to, co má tady ten obsah té lebeční dutiny. Jo, OK, přijďte za náma, tady to máte. Mějte se hezky a díky za sledování. Čus.